No, dnes jsem otevíral tuhle čestku, kroven čestku, no. A co myslíte, že s ní padlo? Moje první legenda, tak dívejte, já tady nikde jinde nemám legendu, jako. Ani ve svém deku, ani ve dvojce, ani ve trojce nemám legendu. V pátý aréně moje první legenda ze čtvrtý, normálně Lava Hound. Já jsem jen tak, no, já jsem si myslel lidi, že poslední bude epic, ale najednou mi přišla prostě Lava Hound, legenda. Petr ho chce vyměnit za Sparkyho. Napište mi do komentářů, kdo zná Clash of Royale, jestli to vlastně vyměnit nebo nemám. A tohle jsem fakt nečekal, že mi padne legenda. Lava Hound. První legenda moje. Kdyby jsem neprohrál ten jeden souboj a pak ho nevyhrál ten druhý, tak by mi nepadl Lava Hound a já bych byl naštvaný. To je totiž moje první legenda, já jsem za ní hodně rád. A napište mi do komentářů, jestli mám fakt vyměnit Lava Hounda za Sparkyho. Tak to by bylo všechno. A čus, které si zjistíme, jak se vyměňuje karty, ale to pak možná zjistíme. Tak čus!